Takže čau lidi, zdraví vás Mato760 z kanálu Game Studio CZ. Vítám vás na serveru Phone Games, kde hraju s mým kamarádem Pečkem a s kamarádem Dimcem. Takže chtěl bych se tady povídat a chtěl bych tady projít po serveru dneska a říct pár novinek a ohledně natáčení a tak. Takže tohle bude jenom informační video. Takže teďka se půjdeme asi podívat. Moment, teďka kde to je? No tak to je jedno, teďka se půjdeme k nám dolů. Jak tady vidíme, tady máme sklad, můžeme se podívat, tady dřevo, diamanty, které máme, já máme diamanty. Já si nasadím brnění. Takže tady máme stromy. Tady máme zahradu, která je velmi produktivní. Tohle jsem nafarmil za necelou půl hodinku, ani ne. Možná 3/4 hodiny. Zavřem. Je tady, vždycky tady je, i když je natáčím, se hnedka podívám, 14. srpna a je půlnoc. Tak, tady máme Nether a vždycky tady hraje hodně lidí, jsem zapomněl říct. No, tady Nether nefunguje kvůli toho, že tady prostě nefungují portály jsou jenom na spawnu. Ohledně natáčení. Tahle série bude vycházet často podle vás, jak budete chtít. Budu tady tohohle serveru, anebo se single playeru, že budu sám, anebo možná natáčet s kamarádama, že vytvoříme vlastní server, to je jedno teďka. No, jdeme se podívat tady. Tady je ta místnost s těma portálama. Můžeme se podívat. Jo, tady je klub. Klub je prostě diskotéka, kde jsou notebooky, je tam nějaký DJ, který prostě DJ zvolí admin team a ten DJ tam prostě je. Teďka klub nefunguje, nevím proč. Takže dál, příroda. Tady se portnete a můžete si volně stavět, ale my jsme si vybrali asi tak 5000 bloků od té přírody, jakože jsme šli dál a dál. No, takže tady je tam je ender trapka, prostě znáte endermani a tak. Lobby je prostě portál, když tam vejdete, tak můžete hrát s kamarádama, když se nudíte. Například skákačky, nevím, třeba teď mě nenapadí parkour mapy a tak. A peklo Nether, tam se portnete, to je ten portál, který nám nefunguje do Netheru, tady funguje. Tady Aquapark nefunguje, nevím proč. Se tam ještě admina. A spíš já budu natáčet Minecraft. Jenom krátké videa z Counter-Strike a možná nějakou hru, kterou napíšete. Takže já bych se chtěl s váma rozloučit a budeme rádi za odběr, popřípadě like a komentář. Takže já se tímhle s váma loučím a budu rád, když mi dáte odběr nebo like a mým kamarádům taktéž. Takže děkuji a ahoj.